Jak jsem slíbil, vyhlášení stávkové pohotovosti bude v příštích minutách tématem pro místopředsedu Českomoravské konfederace odborových svazů Víta Samka a taky člena Národní ekonomické rady vlády, ekonoma Štěpána Křečka. Oba přijali naše pozvání, což jsem velmi rád. Pánové, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Začnu otázkou na pana Samka, když se stávkuje třeba ve Francii, ochromí to tam fungování země, ochromí to ekonomiku. U nás, dovolím si zhodnotit, takovou sílu odbory přeci jen nemají, tak řekněte váš odhad, jaké jsou vaše možnosti. Máte představu o tom, která odvětví by ta případná stávka zasáhla? Já vím, že chcete vidět vždycky nějaký dramatický kroky. Stávková pohotovost není stávka. Stávková pohotovost je vyjádření krajní nespokojenosti nad tím, jak probíhala příprava toho balíčku, který jsme konečně mohli poprvé diskutovat včera na jednání tripartity a jak vypadala příprava důchodové reformy. Sociální partneři, to jsou ti, kterých se nejvíce obě dvě tyto reformy týkají, byli z těch jednání vyloučeni. To znamená, vláda si něco vytvářela uvnitř bez diskuze s těmi, kteří jsou největšími uživateli jak důchodového systému, tak veřejných financí a ti, kteří je také rozhodující měrou financují. Proto tam byla nespokojenost. Já, pokud jsem sledoval dobře i to jednání včera na tripartitě, tak tam také vystoupili se stejnou kritikou zaměstnavatelé. I zaměstnavatelé říkali, že cítí jako velký problém, že veškeré ty změny, které se týkají nyní oblasti veřejných financí, byly připravovány někde ve skrytu v tajnu a nebyly konzultovány ani s firmami, ani se zaměstnanci. Takže z tohoto pohledu odborové svazy tu situaci vyhodnotili jako dramatickou, nevýhodnou velmi pro sociální dialog a pro hospodářský rozvoj této země a proto vyhlásili stávkovou pohotovost. Přiznám se, poslouchal jsem velmi pozorně, ale nedočkal jsem se odpovědi na tu moji otázku, která odvětví. By ta případná stávka nejvíc zasáhla, respektive kam byste tu stávku chtěli směřovat? Mluvili jsme tu o stávkách v dopravě, ku příkladu a tak dál. Takže zeptám se ještě jednou, stačí mi stručná odpověď. Můžete, ale já znovu opakuju, naším cílem není stávka. Naším cílem je dosáhnout konkrétního věcného dialogu s vládou o věcech, které se nás bytostně dotýkají, které se dotýkají zaměstnanců, jejich rodin a jak přiznávají i renomovaní ekonomové, například David Marek, který je hlavním ekonomickým poradcem pana prezidenta, nebo kolega Pertold. I oni říkají, největším terčem všech těch změn, které tady jsou, se staly zaměstnanci, čili z tohoto pohledu nám nezbývá, než prostě proti tomu protestovat. Mm-hmm. My jsme se snažili při včerejším jednání věcně vysvětlovat, kde spatřujeme problémy toho navrženého balíčku opatření a snažili jsme se tam dosáhnout nějakých změn nebo alespoň snahy. Pojďme o tom jednat, tak jako zaměstnavatelé měli extrémní snahu jednat o těch avizovaných, ale dosud velmi nekonkrétních škrtech v oblasti dotací, tak my samozřejmě nevidíme jako racionální, že vláda chce zavést nemocenské odvody na nemocenské pojištění u zaměstnanců, kterým postihne zejména nízkopříjmové skupiny zaměstnanců, pro které to, ty dopady všech těch navrhovaných opatření jsou pro ně neúnosné. Rozumím. Je veškerý cíl naší stávkové pohotovosti. Otázka na Štěpána Křečka. České vlády si, řekněme, mnoho let užívaly sociálního smíru. Ten teď velice rychle může skončit z důvodu, o kterých tu mluvíme. Tak zajímá mě váš odhad, jaké by byly případné dopady generální stávky, když tedy nebudeme tu případnou stávku směřovat na jednotlivá odvětví, ale byla by to zkrátka stávka generální. Dá se tohleto odhadnout? Tak v prvé řadě je potřeba říci, že stávkovou pohotovost odbory vyhlašují každou chvíli. Například loni v červnu 9 odborových svazů vyhlásilo stávkovou pohotovost, 4 další svazy je podpořily. A co se stalo? Vůbec nic. Ta stávková pohotovost, kdybych to přeložil do češtiny, vlastně znamená, že odbory říkají, jsme bez zubí, pouze chceme dát mediálně najevo, že nesouhlasíme s kroky vlády. Já bych chtěl určitě také říci, že se s odbory diskutuje,
Konkrétně včera proběhla 4-hodinová schůzka a je potřeba se také uvědomit, jaké role jednotlivé instituce zastávají. Vláda České republiky vládne České republice. Odbory nejsou vláda. S odbory se samozřejmě musí diskutovat, zastupují zaměstnance, ale určitě nemůžeme dopustit, že by této zemi vládly odbory. Od toho tu nejsou voleni a veškerou odpovědnost má vláda. Zároveň bych chtěl říct, že odbory tady už léta chodí s tím, že se neměla rušit superhrubá mzda, že se nemělo snižovat zdanění zaměstnanců. Nyní se v tom balíčku odvody a daně zaměstnancům zvyšují výrazně méně, než se snížily při rušení superhrubé mzdy. Takže odbory vlastně chtěly, aby zaměstnanci platili větší daně, než jak navrhuje vláda. Tím pádem je jednoznačné, že jestli tady někdo hájí zaměstnance, tak to nejsou odbory, ale vláda. Když mluvíte o vládě, pojďme si poslechnout, co v této věci říká český premiér Petr Fiala. Několikrát zopakoval, že si sociální neklid nepřeje a že navrhovaná reforma chrání zranitelné skupiny obyvatel. My si samozřejmě nepřejeme sociální neklid a právě proto jsme také velmi dbali na to u obou těch opatření, jak u ozdravného balíčku, tak u důchodové reformy, abychom velmi chránili zranitelné sociální skupiny, nízkopříjmové spoluobčany, a to tam také děláme. Proto dochází ke zlevnění potravin, zdravotnických pomůcek, bydlení, proto také zvyšujeme tu hladinu garantovaného důchodu. Děláme prostě ta opatření taková, abychom právě tyto zranitelné sociální skupiny ochránili. Otázka na Víta Samka. Vidíte v reformách sociální aspekt, o kterém teď právě mluvil pan premiér? Předpokládám, že jste poslouchal. No samozřejmě, vidím tam ten sociální aspekt. Tady bych chtěl Štěpánovi říct, aby v sobě probudil ekonoma, ne politika. Protože i když vzal ten příklad superhrubé mzdy, tak si musíme říct popravdě, kterým skupinám zaměstnanců přispěla nejvíce. Přispěla samozřejmě těm, kteří mají střední a vyšší příjmy, zatímco ty, kteří mají nižší mzdy, nižší výdělky, těm to nedalo prakticky vůbec nic a některým doslova vůbec nic. Kdežto teď, když se zavádějí ta nová opatření, včetně například toho odvodu na nemocenské pojištění, tak to postihuje všechny příjmové skupiny zaměstnanců stejně. Takže jestli si vláda myslí, že když udělá plošné opatření, které dopadne všem, zatímco předchozí opatření, já bych nechtěl mluvit jenom o superhrubé mzdě, tam si musíme uvědomit, že dneska budou platit zaměstnanci i za to, že se provedlo loskerybek za minus 30 miliard ve státním rozpočtu. Zrychlili se odpisy, zvýšily se limity pro vstupní cenu majetku za minus 17 miliard. Zrušila se daň z převodu nemovitosti za minus 20 miliard. Daňový paušál, ten první pro živnostníky, minus 10 miliard. Stravenkový paušál, minus 20 miliard. A za všechna tato opatření, která ta vláda tehdejší ve spolupráci s ODS provedla, budou dneska platit i ty nízkopříjmoví zaměstnanci. Čili ten sociální aspekt je třeba vnímat v tom, jak na jednotlivé skupiny poplatníků tyto změny dopadnou. A my proto na dnešek jsme svolali na 10 hodin 30 minut tiskovou konferenci, na které podrobně seznámíme veřejnost těmi dopady na jednotlivé skupiny. To je to, co nám totiž v materiálu vlády chybí. Vláda neprovedla analýzu těch provedených všech úprav daňových, které tady za 3 roky se provedly, a neukázala, jak dopadaly na jednotlivé skupiny. Tam byli jasní vítězové, kteří na tom velmi vydělali, a byli jasní poražení, kteří z těch daňových úlev neměli prakticky nic. A očekávali bychom, kdyby se mělo mluvit o sociálně spravedlivém přístupu ze strany vlády, že právě na základě této analýzy, kdy se ukáže, jak jednotlivé skupiny nesou důsledky těch reformních opatření, které byly provedeny, se také diferencovaně provede ta reakce. Já tomu rozumím, že vláda teď cítí, že musí udělat krok zpět. Taky řada ekonomů Nervu i těch dalších, které jsem jmenoval, už upozorňuje, že v zásadě celá ta daňová reforma od roku 2020 do dneška byla omylem, protože vedla jenom k tomu, že jsme vytvořili onu sekiru 300 miliard korun ve státním rozpočtu a nyní se hold chce plošně po všech, aby platili stejně. Ve vztahu k nízkopříjmovým skupinám.
rodinám zaměstnanců, je to naprosto tvrdé a nespravedlivé. My to dneska prokážeme na konkrétních údajích a číslech. Jestli chce ještě pan Křeček reagovat, je teď ta chvíle, jinak pro něj mám další otázku. Já si pana Samka velice vážím, spolu jsme vedli spousty diskuzí a já jsem rád, že vyjmenoval, jak se tady v této zemi snižovaly daně a je pravda, že v posledních letech se daňová zátěž skutečně výrazně snížila. Ten daňový balíček dělá krok zpět v daňové oblasti a daně trochu navyšuje, ale pořád ta daňová zátěž bude výrazně nižší, než byla před zrušením superhrubé mzdy. Takže zaměstnanci jako celek zaplatí menší daně, než platili, když tady byla superhrubá mzda. Můžeme se samozřejmě bavit o konkrétních sociálních dopadech. Já bych chtěl například říci, že ta daňová změna se dělá u vysokopříjmových zaměstnanců, pro které bude platit ta vyšší sazba daně pro větší skupinu. Tam se rozšiřuje ta skupina osob, kteří budou platit větší sazbu daně. Týká se to bohatších zaměstnanců. Také se bude zvyšovat zdaňování u firem a ty daní jenom, když dosahují zisku. Takže opět bych řekl, že to navýšení daní u firem má sociální charakter. Souhlasím s panem Samkem, že pak jsou tam i některá opatření, která mohou dopadat na některé zaměstnance nepříjemně. Nicméně, když se zase bavíme o zrušení slevy na nepracující manželku, manžela nebo o školkovném, tak to jsou daňové slevy, které používali středně příjmoví a vysokopříjmoví zaměstnanci. Netýká se to těch nejméně příjmových. Ano, navýšení nemocenského pojištění, to skutečně zasáhne i nízkopříjmové zaměstnance, ale je to jenom o 0,6% a v minulosti už to tady bylo. Nezavádí se novinka, pouze se obnovuje něco, co se v minulosti zrušilo. Panové, když dovolíte ještě další názor v této věci, respektive cítím, že víc Samek na to chce reagovat, ale tak už prosím jen krátce, protože se chceme posunout té debatě dál. Ano, já chci říct, ono, my prokážeme, že skutečně na ty nízkopříjmový to dopadá víc, ale jiná ještě je třeba říct druhou věc. Toto je první krok, ta vláda to včera řekla, toto je první malý krůček. Sice pan premiér řekl, kdybychom neudělali nic jiného, než tohle už jsme udělali dost, ale na druhé straně, tímhle se zdaleka ten problém veřejných financí neřeší. Je to, dejme tomu, 1/3 až 1/4 toho problému. A otázkou je, a kam půjdete dál, co dalšího se provede, protože jestliže už při prvním závanu větru dochází k tomu, že se i po těch nízkopříjmových žádá solidarita, když oni té sumy peněz, která se tady v těch daních vylila v uplynulých letech, prakticky nic neměli. Tak kam půjdete dál? Stejně tak je to ve vztahu k těm důchodcům. I oni z toho nic neměli v těch uplynulých letech, ale přesto po nich, a to už se provedlo, v letošním roce se žádá příliš velký podíl. Takže ta naše debata chce být debatou o sociálním rozměru reformy. Nikdo nepochybuje o tom, že budou se muset dělat škrty, ale to nejsou škrty štědrého státu, jak se tady říkalo, nebo žití nad poměry této společnosti. To byly škrty, které si vyžádala nezodpovědná politika, která byla způsobená volbami, které jsme tu měli a před těma volbami chtěly být ty hlavní politické strany velmi populární, no tak se škrtali příjmovou stranu státního rozpočtu o 300 miliard korun. A nyní hledají, kdo za ně tento politický účet zaplatí. Díky za tím, pojďme si poslechnout teď ještě další názor v této věci. Ekonom Mojmír Hampl v naší 360. vládu pochválil za odvahu sáhnout k nepopulárním opatřením. A vládní úsporný balíček považuje za vyvážený. Vzhledem k tomu, že jsou nespokojení v průměru podobně skoro všichni, tak bych řekl, že se to může blížit vyváženému kompromisu. Já musím říct, že jsem za ten balíček rád a že jsem i překvapen je některými jeho parametry a silou a rozsahem. Musím říct, že možná jsem byl trošku skeptický, že jsem si ani nemyslel, že k tomuhle dospějeme. Takže já to určitě pochválím. Slyšeli jste, co říkal ekonom Mojmír Hampl? Směřuju teď tou otázkou na Štěpána Křečka. Je podle vás fakt, že ten balíček naštval prakticky všechny, jak on říkal, důkazem jeho vyváženosti?
My skutečně musíme dát do pořádku státní rozpočet. Ty 100 miliardové deficity nejsou udržitelné. A jestliže chceme dávat do pořádku státní rozpočet, tak určitě to nebude znamenat, že si všichni polepšíme. Samozřejmě bude to znamenat, že některé kroky budou bolestivé, ale ten balíček je navržen tak, aby se to rozložilo v podstatě na celou společnost a ty dopady byly velice přijatelné. To bylo jedno z hlavních kritérií. Já určitě podpořím odbory v tom, že není možné to, co jsme slyšeli včera od zaměstnavatelů, že by se mělo přehodnocovat škrtání dotacích. Tam si myslím, že skutečně prostor pro úspory je velký a zároveň se domnívám, že když budeme škrtat ty dotace, že to nijak negativně nedopadne na drtivou většinu zaměstnanců, na naši společnost, že pouze ty firmy, které často i neférově pobírají dotace a křiví tím trh a mají pak výhodnější podmínky než jiné firmy na trhu, takže o tyto neférové výhody přijdou. Takže určitě jsem rád, že drtivá většina těch opatření je na výdajové straně, že se bude škrtat dotacích, že stát bude šetřit sám na sobě, bez toho bychom nemohli chtít úspory u ostatních. Je také dobře, že se podíváme na to, jaký objem prostředků jde na platy státních zaměstnanců, jestli tedy vždycky se ty peníze státu využívají hospodárně. A potom 1/3 toho balíčku se týká i příjmů, ale tyto změny rozhodně nenavýší příjmy do té úrovně, kterou jsme tady měli před zrušením superhrubé mzdy. Takže pořád se domnívám, že ten balíček je spíše o tom, že se bude šetřit a že se nebude od lidí vybírat více peněz, než je nezbytně nutné. To, že to je nepopulární, to, že mnozí lidé s tím nesouhlasí, to, že si mnozí lidé trochu přijatelným způsobem pohorší, to je pravda, ale o tom je každé vyrovnávání schodku státního rozpočtu. My jsme s tím schodkem pracovali velice dlouhou dobu a je potřeba tomu dát přítrž. Chápu, že to je nepopulární, chápu kritické hlasy, ale je to naprosto nutné. Co odborům vadí, jsme už vlastně slyšeli a tak mě teď zajímá, a to je pochopitelně otázka na Víta Samka, co by vláda musela splnit nebo udělat, aby odbory sociální smír zachovaly. Jste ochotni jít na určitý kompromis při těch jednáních? Včera jednala tripartita. No samozřejmě, to bylo první věcné jednání. Poprvé vláda vyslechla připomínky jak zaměstnavatelů, tak odborů. Samozřejmě i zaměstnavatelé kritizovali, že například tiché víno vyhrálo, zatímco na jiných stranách se prohrávalo. Znovu říkám, vláda neudělala, což by normálně mělo být u každé právní úpravy, která se chystá, toto nakonec bude muset projít zákonnými úpravami, tak se má udělat RIA, Real Impact Assessment, to znamená ocenění dopadů, čili tady se měly jasně ukázat vítězové a poražení všech těch daňových reform, které tu proběhly v uplynulých letech. To se neudělalo a říká se, my to uděláme teď plošně pro všech. Čili bez ohledu na to, jestli jste vydělali nebo prodělali, sebereme vám všem. Kdežto náš postoj byl, očekávali jsme a do jisté míry jsem to viděl i ve vystoupeních ze strany zaměstnavatelů, že se sáhne zejména po těch, kteří vydělali. Když jste viděli ten přístup k těm přivátým ziskům v loňském roce, když tady byly neuvěřitelné zisky, které získali někteří, tedy to byly ty jasní vítězové krizového vývoje za poslední 3 roky, tak se vláda neodvážila jim nic sebrat. Tu daň uvedla až pro letošní rok, čili teprve v letošním roce, kdy ty přiváté zisky už budou minimální a kdy poskytla čas všem firmám, aby se na to připravili. Stejně tak je to teď s tím zdaněním. Já vím, že to zní jako možná divně, ale uvědomte si, když se sáhne na to nemocenské pojištění a zavede se, tak hned od 1. ledna vláda bude od těch chudších a nižších a inkasovat peníze podobě těch odvodů nemocenského. Zatímco, když se sáhne na ty daně v
firem, což se tady pláče, že teda o 2% se jim zvýší, tak velmi dobře dovedu odhadnout, jak málo se z toho získá, protože i dneska skutečný výnos korporátní daně při té sazbě, kterou máme, je v podstatě na úrovni nějakých 12%. Tady se dávají 2 roky šance pro firemní finanční manažery, aby provedli příslušná optimalizační opatření a tomu zdanění se fakticky vyhnuli. Zaměstnanci tu možnost nemají. Mě zaujal pan Pertol, který říká, vláda, když by chtěla být opravdu citlivá a spravedlivá, tak mohla provést to, že zvedne tu příjmovou daň, jak tady Štěpán Křeček z toho má osypky, ale na druhou stranu zvedne i ten daňový odpočitatelný základ pro zaměstnance a v důsledku toho by se postarala, aby ta, na ty nízkopříjmové skupiny, které ty peníze nemají, které nesou ty největší ztráty z dnešních cenových růstů, aby byly vynechány z té oběti na dluh veřejných financí a ten dluh veřejných financí, aby spláceli všichni, kteří na to mají, zejména ty úspěšní z těch minulých let. A to je ten základní strategický rozdíl ve vnímání většiny lidí, jak my to vidíme z pošty, z komunikace, kterou dostáváme a té vlády, která zatím šla na to čistě účetnickou metodu, hold plošně na všechny. A protože Štěpán sice říká, že ještě to nedosahuje té úrovně, jaké to, ty daně tady byly před zrušením superhrubé mzdy, no samozřejmě, že ne, ale také se ten problém veřejných financí neřeší, teď to je jenom první kolo, o tom nás ujistil i pan premiér, a kdo umí počítat v jednoduchých nízkých číslech, tak z těch 300 miliard se umaže opravdu jen velmi málo, takže z toho pohledu se samozřejmě musíme obávat, že pokud se takový přístup bude uplatňovat i dál, no tak samozřejmě to odnesou opět jenom ti nízkopříjmoví zaměstnanci. Štěpán Křeček má teď prostor pro reakci, ale už prosím jen opravdu, velmi stručně. Budu velice stručný. Předchozí dvě vlády pořád jenom analyzovaly, diskutovaly, ale žádnou důchodovou reformu neprosadili a dovedli náš státní rozpočet ke 100 miliardovým schodkům. Já se domnívám, že je potřeba dál provádět analýzy i sociální dopady, musíme vyčíslit, ale čas těchto diskuzí pomalu musí skončit a musíme přejít k činům, protože ta současná situace je neudržitelná a čím dříve ji vyřešíme, tím méně radikální opatření budou muset být volena. A my to budeme sledovat, myslím my, jako CNN Prima News a vysvětlovat našim divákům. Vítám, jak místopředseda Českomoravské konfederace odborových svazů a Štěpán Křeček byli teď hosty našeho dopoledního vysílání. Na tiskovou konferenci odborů v 10.30 se těšíme. Díky, pánové, mějte se hezky. Děkuji. Taky děkuji.